Dneska budeme hrát Grow a Garden. Splnili jsme 2 závěrečné questy na Bonbosom, vypěstovali jsme Bonbosom a vyrostl mi na konci videa úplně ta největší Bonbosom na světě. To se dozvíte, jestli dokoukáte až do konce. Zdravím všechny u mého dalšího videa, dneska to teda bude z Grow a Garden. Tohle je moje zahrada, já se ještě předem omlouvám, že vlastně já jsem nezačal vlastně točit úplně od začátku tady tu hru, takže už to mám rozehraný, mám 8,7 bilionů coinů. Tady to je moje zahrada, která je vlastně teďka nedávno sklizená a tady je přesně místo pro naší Bone Blossom. Rád bych vás poprosil o to, abyste dali like a odběr na ten kanál, byl bych za to moc rád. A teďka se půjdeme kouknout na questy, který máme na splnění Bone Blossomu. Jak můžete vidět, chybí mi přesně jeden quest do toho, abych měl Bone Blossom. Máme tady questy, jako je třeba Grow Dog to Age 10, takže to teďka jdeme splnit. Já bych psa v inventáři mít měl. Rovnou se na to koukneme. Aha, no, tak tohle bude menší problém, protože psa v inventáři nemám a tak to teda bude náročnější, než jsem si myslel. Znamená to, že my budeme muset jít do pet shopu. Jinak kdybyste se ptali, proč jsem takhle rychle, je to kvůli tomu, že mám full equip raptorů. Ano, 5 raptorů. My už se nacházíme v gear shopu a jdeme si koupit... ne, vlastně my nemáme jít do gear shopu, jdeme do pet shopu, show me do egg shop, snad tam bude přesně tak 3 common eggy, což je super. Tak 3 common eggy si dáme na naší zahrádku a teď už počkáme 10 minut. Pro vás to je ale tlesknutí. Tak, všechny 3 vajíčka právě teď jsou ready a my si jdeme otevřít. Musíme doufat, že nám padne dog a je to tak. Hnedka první vajíčko a máme doga. Ale tak si otevřeme i ty další 2 vajíčka. Asi vlastně proč ne, no. A padne nám dokonce 3 dogové, takže úplně v klidu. Tak a teďka ta metoda. Jednoho raptora dáme pryč, položíme doga a nedáme pryč vlastně jenom jednoho raptora, dáme pryč úplně všechny raptory, které tady máme. Vezmeme si pety, napíšeme Igu a všechny tady ty pety dáme na naší zahrádku. Kdybyste nevěděli, co tady ten pet dělá, tenhle pet přidává 0,50 XP petům, který máte na zahradě. Přesně proto jsem to teďka dal jsem tady všechny 4 tyhle pety. Ještě bych snad doufám měl mít. No tak hračku máme, ale tady ta moc dobrá není, myslím. Ale snad to trošku pomůže. Máme dát peta do levu 9, do levu 10, já si myslím, že tady to nebude nějak extra zábavný, tak se vám ozvu, až můj pet bude na levu 10. Jdeme zpátky a jdeme se podívat, co nám na naší zahradě vyrostlo. Tady je obří sugar apple. Jakože tady to je crazy. Jdeme se podívat na cenu tady toho sugar apple. 10 milionů. Bez enchantů, což teda není úplně nejlepší, jo. Ale je naprosto obří. Můj melony nevyrostly velký. Máme tady další, a to je možná ještě větší sugar apple, než tady to. Ne, to bych asi neřekl. Ale poznáme to vlastně jednoduše podle ceny. Ne, tak větší není. To znamená, že tohle to pak můžeme sebrat. A co bonbosomky? Který velký teda nevyrostly. Bohužel v bonbosomech selhání. Ale pozor, protože je tady jedna zlatá, která by mohla být
celkem slušná. Já tady na to mám i nějaký spray, takže dáme na to spray Cloud Touch. Nice. Cloud Touch. Potom na to můžeme dát Ember. Tak. Stojí to 1,7 miliardy. Jo. A máme tady obří kokos. Což je... OK, to sebereme za chvilku. Ale... Je tady ještě nějaká bonbosom? Ale další zlatá je tady jedna. Je tady další jedna zlatá. Koukneme se rovnou na cenu. 66 milionů. No to není úplně nejlepší. Každopádně. Tak za mě celkem povedená experience. Máme obří sugar apple. Rovnou sebereme ještě tady tu sugar apple, protože jsem zvědavý, jak velký tohle sugar apple je. To je strašná škoda, kdyby hoši tohle vyrostlo třeba velký, jo. 115 kilový sugar apple, který vypadá nějak takhle. Ty kráso, no. Za mě celkem úspěšný. Ještě se můžeme podívat, jestli tady není ještě něco. Třeba nějaký zlatý sugar apple. Tady je zlatý, ale to je malinký. Tady ty sugar apple trošku vypadají jako zlatý. A jsou zlatý, což je pecka, protože ale já se jdu rovnou na hodnotu zeptat. OK. To je slušný. Minimálně slušný na enchantování do budoucna. Já si rovnou favoritenu. Tady bonbosom. Tady ty dvě sugar apple si 100% favoritenu taky. No, nic jiného asi velkýho tady nevyrostlo, no. Za mě ale povedený. Takže tímhle bych teda ukončil toto video. Já doufám, že jste si tohle video užili. Jestliže byste chtěli další videa z Grow a Garden, třeba takový leak, že učím hrát Grow a Garden moji mámu, třeba nějaký takovýhle podobný video, napište do komentářů. Já doufám, že vás tohle video bavilo, dávejte lajky a odběry a zatím čus.